výsledky našeho... Těsně před koncem prázdnin se na městském úřadě ve Svitavách konala pravidelná tisková konference. Vzhledem k tomu, že končí doba dovolených a děti se vracejí do škol, následující měsíce budou plné zajímavých pořadů. V rámci projektu Putování po historických městech Čech, Moravy a Slezska se bude letos začátkem září opět konat Top týden ve Svitavách. Program zůstává tradiční a nabídne řezbářský memoriál, koncerty, vernisáž výstavy, přehlídky i každoroční nedělní pouť ke svatému Jiljí. Kompletní program najdete na webu města. Já si myslím, že se můžeme těšit na docela zajímavé věci. Součástí toho řezbářského memoriálu jsou také koncerty, které se budou konat přímo v podvečerních hodinách přímo na stadioně. A vernisáž je v sobotu v 17 hodin, kde by se veřejnosti měli představit jednotliví autoři a měli by slavnostně ty vytvořené sochy předat starostovi města. 13. září. O týden později, v sobotu 13. září, proběhne u rybníka Rosnička Den s lesy České republiky a otevření vozíčkářské trasy. Doprovodný program akce zahrnuje koncert kapely Generace 2, projížďky na loďkách, ukázku drezury koní a exhibici s motorovou pilou. V letošním roce se zbudovaly pouze dvě trasy, to v Praze a ve Svitavách. Vozíčkářské trasy se dějí stejně jako sjezdovky na modrou, červenou a černou. Je to dáno typem terénu a sklonem vlastně k terénu. S tím, že ve Svitavách ta trasa, která je budována jako červená, taková ta střední obtížnost. Zájemci o literaturu v září jistě rádi navštíví křesty několika publikací od svitavských autorů. Už ve čtvrtek 4. září to bude kniha Literární toulky po Svitavsku od Milana Báči, který se rozhodl zmapovat významné spisovatele, kteří v regionu vyrůstali a tvořili. Kniha zároveň obsahuje také desítky fotografií a map. Díky svitavskému deníku postupně jednotlivé kapitoly vycházely více než dva roky v novinách a teď konečně jednička na světě, bude mít asi 300 stránek. Za velký počin svůj vlastní považuji to, že jsem shromáždil více než 300 autorů, spisovatelů, kteří mají nějaký vztah ke Svitavsku. Hned tři knihy najednou se budou křtít v neděli 14. září. Budou to svazky vytvořené v rámci projektu Muzejní animace, který realizuje Svitavské muzeum a snaží se v dětech znovu probudit zájem o historická řemesla a místní historii. Oba zmíněné křesty proběhnou v prostorách Městského muzea a galerie ve Svitavách. Ty publikace, já jsem vám je pronesla jenom ukázat, ta řemeslná vypadá takhle. Jsou to vlastně publikace, které jsou také učebnicemi, to znamená, že děti si do toho mohou psát, mohou v tom listovat, najdou tam řadu zajímavých věcí. Ten výtvarný ateliér je zatím, jak pan ředitel říkal, v takové spíš korektorové podobě a regionální historie, ta se taky teď tiskne, takže já doufám, že se to všechno stihne. Do místního muzea můžete zavítat i ve dnech od 25. do 28. září, kdy zde bude otevřena výstava známek pod záštitou Svazu českých filatelistů. Na návštěvníky zde bude čekat 224 výstavních ploch od 56 vystavovatelů. Součástí výstavy bude i celostátní burza poštovních známek v centru Fabrika a exponáty z oblasti Esperanta v Muzeu Esperanta v Červené knihovně. Kulturní kalendář na září uzavírá svatováclavský košt na náměstí Míru. Kromě pestré nabídky vín a jídel vás čekají také koncerty kapel Kilt, Skandál Ensemble Music a ponožky pana Semtamťuka. Vstup je samozřejmě zdarma. A máme i spoustu stánkařů, sýrařů, právě takové ty produkty, regionální produkty, které jsou zaměřeny hlavně jako pochutiny k vínu.